Město Litomyšl uspořádalo další dvoudenní konferenci s názvem Současnost a perspektiva sociální péče ve společnosti 21. století. Letošní, už 9. ročník, se konal 3. a 4. září v prostorách na Zámeckém návrší a byl určen nejenom pro sociální pracovníky. Všichni víme, že není jednoduché podat definici sociální práce. Dokonce někdy jsem na svém minulém pracovišti měl dojem, že největší část úsilí sociální práce se vyčerpává na teoretických pracovištích tím, že se vymýšlejí desítky nových a ještě lepších definic, než byly ty minulé. Ten význam tohoto setkání, těchto dnů, neustále narůstá každým rokem a dneska bez jakýchkoliv obav mohu prohlásit, že ta vystoupení, která tady jsou, i ty diskuze, to už je celonárodní odborná záležitost, událost celonárodního odborného významu. Takové akce v České republice snad s výjimkou hradeckých dnů sociálních služeb nejsou a je to strašně potřeba, aby se ta odborná veřejnost dál vzdělávala, viděla dopředu, viděla do budoucnosti a mohla diskutovat. Mezi přednášejícími se objevil i profesor Jan Keller, nyní poslanec Evropského parlamentu. Speciálně jen kvůli tomuto semináři přiletěl přímo z Bruselu. Jeho příspěvek se jmenoval Sociální práce, výzvy a rizika. Max Weber zdůrazňuje, že evropská kultura je v podstatě jediná, kde když platilo, že když člověk slouží, tak to z něho nedělá otroka. Služba člověka neponižuje, ale povznáší. Právě proto, že v křesťanství služba vycházela ze služby Pánu Bohu a pomocí služby se člověk povznášel v duchovním smyslu. Já si myslím, že ten trend se zlepšil v celku, aniž bych chtěl pochlebovat vládě, že se to zlepšilo, ale že v oblasti sociální péče je tolik rezerv a vzhledem k tomu, že rozpočet je škrcen srovnatelně s tím, jako byl škrcen i za minulých vlád, tak si nejsem jist, že nějaké skokové zlepšení v oblasti sociální péče můžeme očekávat. Na jedné straně se patrně v některých oblastech prostředky plýtvá. Já jsem teď mluvil o výkaznictví, které spotřebovává čím dál víc prostředků na úkor práce s klienty. Jestliže sociální pracovníci musí stále více a více vykazovat, tak pochopitelně musí to šidit někde jinde. To znamená, ten první úkol by bylo nasměrovat ty prostředky, kterých nebude o moc více. Obávám se spíše, že v souvislosti s vlnou uprchlíků jich bude pro naše lidi výrazně méně. Jsem za tyto obavy kritizován v médiích, ale stojím si za něma. Takže ty prostředky, kterých bude spíše méně nasměrovat efektivnějším způsobem. Zdravotní tématikou se na letošním semináři v Litomyšli zabýval například doktor Harald Čadílek. Jeho příspěvek se jmenoval Nadváha a obezita z pohledu gynekologa a porodníka. O výsledcích posledních výzkumů sociálně vyloučených lokalit hovořil 4. září inženýr Petr Výšek. Během posledních 5 až 7 let se počet lokalit zvýšil, zmenšila se jejich průměrná velikost a zároveň se přesunuli na venkov. Ovšem až o 50% se zvýšil počet lidí, kteří u nás v sociálně vyloučených oblastech žijí, což jistě není dobrý trend. Od roku 2006, kdy byla dělána minulá analýza, se ten počet zhruba z 80 tisíc zvýšil na 90 až 115 tisíc, čili asi o 30%. Ale není to přírůstek jenom z romského obyvatelstva, ale přibývá tam i obyvatelstvo neromského původu a přibývá tam seniorů i neromských, protože tam dochází určitým procesům chudnutí a vyloučení i do těch lokalit a ubytoven jako jisté formy levného bydlení. Na konferenci se hovořilo také o nejaktuálnějších otázkách, například imigrace do Evropy. Jan Keller jako poslanec Evropského parlamentu nám řekl, že jednání k uprchlické krizi dosud na půdě parlamentu v Bruselu neproběhlo. Europoslanci měli prázdniny a příliv imigrantů kulminoval až nyní. Termín prvního podzimního zasedání je 7. až 10. září. Znovu se bude jednat například o kvotách pro přijímání uprchlíků, které Evropský parlament doporučil přijmout už letos v květnu. Hlavní věc se neví. Neví se, jestli k nám přijdou do Evropy statisíce, anebo miliony, nebo desítky milionů lidí.
Pokud by k nám přišli 10 000, tak se žádný problém nekoná, Evropa by je absorbovala, protože taková kvanta lidí absorbuje zcela běžně. Pokud by k nám přišly miliony, jsem přesvědčen, že evropský sociální systém by skolaboval a že by toho využili vyloženě nedemokratické síly, nejenom v naší, ale i ve společnostech na západ od našich hranic. Nikdo neví, kolik těch uprchlíků přijde a předpisovat v takové situaci kvóty je rovněž nesmyslné, protože tím, že kvóty jednou přijmeme, tak vlastně říkáme, že nám nevadí, když nám následujícího roku dají 5 nebo 10 násobek takových kvót. Já si například nemyslím, že Češi jsou xenofobní národ. My máme tisícileté tradice soužití s mnohými, kteří sem přišli a kterými jsme pomáhali. Mně spíš děsí něco jiného. Já se spíš bojím vojáku, já se spíš bojím úplně jiného aspektu než ten problém humanitní, jakkoliv je nákladný, drahý, těžko řešitelný. Já se spíš bojím té skutečnosti, že sem přichází desítky tisíc mladých mužů, dobře oblečených, dobře živených, s mobily, v civilním oblečení, sportovním. A já si pamatuju, že v 68. roce jsme se opakovaně setkávali ještě před srpnem s velkými skupinami mladých mužů, stejného věku, oblečených tehdy v takzvaných jednotkových obchodech, prostě dobře oblečených, z nich se potom vyklubali vojáci. Mě by docela zajímalo, jak by ta politika evropská reagovala, kdyby ti mládenci sem nešli ve sportovním oblečení, ale v maskáčích, jak my chlapi v Čechách rádi chodíme, jsme vojáky. Představte si, kdyby tam najednou byla každý chlap, dospělý by byl v maskáčích, bez zbraní. A pak mě upřímně děsí představa, že když to vidíte, jak jde jako stádo tisíce lidí, že mámy vemou baťůžek, dítě na ruku a jako na výlet, jako na školní výlet jdou do Evropy, vědí, kde je Německo, jak se tam mají dostat, jako by byli dokonale instruováni a ujištění, že to je v pořádku, neberte si nic sebou, tam dostanete všechno, co potřebujete. To přece nemůže být samo sebou. Takže to je můj takový osobní pocit, ale to, co se děje, vyvolává neustále víc otázek než odpovědi. Víc ta agrese, že když v Maďarsku unesli vlak a derou se do nich a zatahují do toho děti. K nám by ovšem přicházeli lidé, kteří nemají základy češtiny a kteří z hlediska další migrace by, myslím si, považovali za ztrátu času učit se češtinu, kterou v žádné jiné zemi nevyužijí. Je něco jiného naučit se anglicky a potom z Anglie přejít jinam, naučit se francouzsky a potom zase ve frankofonním světě dále putovat a migrovat, ale naučit se češtinu znamená být odsouzen k pobývání v České republice, ať se jim to bude líbit nebo ne, protože někde jinde to nevyužijí. Takže těch kulturních odlišností je celá řada a jak jsem tam poznal ty evropské komisaře, taková věc, jako je kulturní odlišnost, je bohužel pod jejich rozlišovací schopnost. Pokud chceme kohokoliv integrovat, tak mu musíme nabídnout práci. V zemi, kde je 500 000 nezaměstnaných, je dost iluzorní myslet si, že jestliže svářeče a soustružníky nedělají Češi, tak je budou dělat lidé ze subsaharské Afriky. My pro ně nemáme práci, to znamená, že tito lidé budou soustředěni v getech, budou se izolovat od zbytku kultury. V druhé a v třetí generaci z toho vyrůstá obrovská řevnivost. Je to všechno zmapováno sociologicky a ti lidé, kteří o tom rozhodují, ty studie patrně nečtou.